Zdravím všechny, ale především si, co se dívá tohle Devlog, moje jméno je Handys. Dneska tady máme 104. den devlogování, pokud se nepletu. Musím si v tom trochu udělat pořádek, abych mohl takhle hezky počítat, kolika ten devlog to je. Každopádně momentálně zapínám kompa, nějak se to seklo, takhle to už je seklý třeba minutu. Vůbec nevydává zvuky, takže nevím, co s tím je. Každopádně teďka je 14:30. Já jsem před chvilkou dorazil ze školy. A jdu se stříhat video, který vyjde dneska, nebo takhle, ne se stříhat, jdu ho ještě trošku dostříhat a pak vyrendrovat, bude to Slap the Fly s Radim. Plus ještě dneska vyjde další Minecraft video. A ještě samozřejmě se stříhám včerejší dayvlog. 3 videa denně, to je super. Každopádně večer ještě dáme stream z Hello Neighbor a bude to pecka. Takže já teďka, co s tím je? Jdu to trochu pořešit, protože já si chci za mnou počítač, lidi, já chci jí stříhat. Jestli s tím něco je, tak nevím. Tak jsem už dorazil domů a momentálně mám v plánu jít natočit další Hello Neighbor, sice jo. Vím, že jsem dneska nechtěl točit Hello Neighbor, ale už jsme skoro u toho secret endingu, tak prostě musím natočit ty videa, které mám v plánu, protože ten secret ending chci natočit co nejdřív. A proto nechci točit secret ending, když nemáme hotový normální ending. Takže teďka se jdu natočit video s Hello Neighbor a večer dáme stream, takže Hello Neighbor maraton jede dál, lidi. Momentálně jsme na tom tak, že je za 3 minuty 7 večer. Já na druhém kompu renderuju Hello Neighbor, který vyjde snad nejdýl za hodinu. A mezi tím jdu streamovat další Hello Neighbor stream, mám tam strašný plány. Takže my na to jdeme. Mimochodem, video s Radim má sice menší úspěch, než jsem čekal, ale o to líp, protože s tím videem nejsem jakoby až moc spokojený, protože má jenom 10 minut. A točili jsme půl hodiny záznamu, takže bohužel. Každopádně za asi hodinu od nahrání jsou tam docela dobrý čísla. He? Docela dobrý čísla na úplně novou hru na mém kanále. Takže já jsem spokojený a my se teďka vrhneme. Je to super v tom, že tohle video není nijak clickbaitový, nemá ani clickbait název, ani clickbait nebo copyrightovaný, že jo. Nemá copyrightovanou miniaturu, nemá copyrightovaný název. A nežebrám hnedka na začátku o lajky. Takže na to, jaký jsou vlastně podmínky videa, jsem strašně spokojený s úspěchem. Každopádně my jdeme streamovat Hello Neighbor. Momentálně je 8 hodin a já jdu hodit ten stream. Mimochodem, koukejte na moje tričko, starý, z roku 2012, konečně mi je, jsem si ho koupil a bylo mě, vole, až po kotníky, teďka mě už konečně je, a já vím, jsou to úplně mrtvý mýmy, ale jsou to mýmy. Každopádně, teďka jdeme streamovat a zhruba za 30 minut vyjde další díl Hello Neighbor, já jsem strašně natěšený na vaše ohlasy, protože mám v plánu ještě strašně moc s tou hrou a jo, nemůžu vám říct jednu věc, bohužel, ale můžu vám říct jednu, a to, že 24. června vyjde na mém kanále video, který vám sdělí, jaký je příběh hry Hello Neighbor. Ne 100% jo, ale prostě z toho, co máme momentálně, vycucám co nejvíc informací a uděláme si z toho příběh. Každopádně já jdu teďka streamovat. No a tím končí tohle z toho videjko, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, nezapomeňte zdrchat like, komentář, odběr, popřípadně můžete videjko sdílet, bohužel jsem, jak si zapomněl dodělat tenhle jsem konečný pozdrav. No nic, vy se mějte krásně, uvidíme se zítra a zatím čahoj.